Takže já zdravím všechny Potterheady, diváky a divačky tohoto kanálu a jelikož minule jste si dost chválili video, ve kterém jsem hodnotil Harry Potter filmy, tak dnes asi trochu kratší video bude zasvěcené Harry Potter knihám. Máme před sebou tier list, který už teďka pravděpodobně vidíte společně s mojím obličejíkem na obrazovce. A naším úkolem bude rozmístit 7 knih, dokonce tady mají ty obaly, které já si pamatuju a 2 z nich vlastním, tady tyhle 2. Ostatní se bohužel ke mně nikdy nedostali a nikdy se mi nevlastnilo, vždy jsem měl jenom půjčené. Ale každopádně mým úkolem bude ohodnotit a jako celek samozřejmě bych klidně té sérii dal Ačko, ale přeci jenom jsou tu díly, u kterých bych řekl, že je mám méně rád než ty ostatní. A já ještě k tomu na konci přidám ještě 3 knihy, nebo 3 další, no ano, jsou to knihy. A to Fantastická zvířata a kde je najít, ale ne to, co je ve filmu, ale to, jak Fantastická zvířata, ta knížečka malá doopravdy funguje a to je soubor opravdu těch fantastických zvířat a jejich popis. Fanfrpal v průběhu věku a bajky Barda Beedleyho, které všechny 3 můžete najít v knižní podobě a dají se koupit úplně bez problému v češtině i dokonce v pěkném bundlu, který jsem teďka nedávno zapůjčil někomu, ale mám ho jinak doma. No pojďme postupně, já se teďka musím zorientovat, tohle by doufám měl být Harry Potter a Kámen mudrců. Tahle knížka pro mě jde okamžitě automaticky na první místo. To jsem poprvé ani nečetl, ale první film vlastně, já jsem Harryho Pottera poprvé viděl ve filmovém zpracování jedničky a do dneška je to jeden z mých oblíbených dílů i ve filmové podobě. A byl krásný, pohádkový, užil jsem si ho a doporučuju hlavně, pokud neznáte, tak audioknihu, kterou namluvil pan Lábus. Možná vás tam bude štvát výslovnost, protože oni třeba Harryho čtou jako Harry, což ale reálně zas na druhou stranu je to daleko blíž k tomu, jak se to čte v angličtině. Tam se to čte jako Harry, něco takového divného. Ale některá výslovnost samozřejmě v audioknihách kompletně vás asi bude vysírat v momentech některých, ale já myslím, že si zvyknete. A doporučil bych vám právě tento díl. Co se týče druhého dílu, ten budu muset dát bohužel na až tady. Normálně by to tady bylo Cčko, ale teď je to tady Bčko, ale jakoby dávám tomu jakoby 3. Musím říct, že Tajemná komnata je pro mě takový díl, jakože jako mám ho rád, samozřejmě rád si ho přečtu, ale u něj si myslím, že pro mě hraje roli i to, že audioverze se mi tolik nelíbila, že proto možná mám ten sklon tu knížku takhle hodnotit, protože já jsem daleko víckrát, než jsem ji četl, tak jsem ji slyšel a musím říct, že panu Zedničkovi to rozhodně nesedlo tak jako Lábusovi. Ale obsahově si myslím, že tahle knížka je jakoby vlastně plná, ne že chyb, ale je tam nejvíce takových jako věcí, nad kterými se možná budete zamýšlet, proč tak jsou nebo tak, prostě nebo třeba to Hagridovo vyloučení ze školy je vzhledem k tomu, co se pak dozvíme o Harry Potter světě, dost divné, dost nepravděpodobné, že by to tomu Voldemortovi prošlo. Dokonce myslím si, že Rowlingová sama, jak napsala tady v tomto díle někde, se divím, že mi to vůbec prošlo, jak řekne potom Tom Riddle, tak možná sama trošku vnímala, že ten děj je takový trochu kostrbatý a to je ten důvod, proč pro mě tady tento díl končí na Bčku. Co se týče Vězně z Azkabanu, je to jedna z mých oblíbených knih, tady ani nebudu mít žádný dlouhý komentář. Tuhle knížku jsem četl, když jsem ji měl půjčenou 3x, mám pocit, že dokonce že jsem ji fakt jako 3x po sobě, nebo 2x minimálně jsem ji po sobě četl. Takhle moc mě bavila. Ohnivý pohár dávám na místo 2. nebo na známku 2. Jednak on to není můj oblíbený díl jakoby filmový a ani knižní, ale pořád si myslím, že je lepší než 2. A co musím říct, tak u tohoto dílu pro mě jakoby, co je pro mě taková ta věc, co tady jako strhává tu kvalitu toho dílu dolů, je, že vlastně on je z hlediska dalšího příběhu dost nepodstatný, jo? Nebo ano, samozřejmě, Voldemort se vrátí a tak dál. Ale vlastně celý turnaj tří kouzelníků, prostě celý ten školní rok vlastně nakonec v těch dalších informacích, které se převedou dál v tom příběhu, je dost nepodstatný, jo? Přiznejme si to, není tam moc toho, co by navazovalo na ty další díly, nebo co ty informace z tohoto dílu nejsou tak podstatné pro vyvrcholení celé zápletky 7dílného Harryho Pottera. Ale to je asi jediná výtka, kterou proti němu mám. Knižní podoba je 100x lepší než filmová. V knižní podobě opravdu pochopíte, jak vlastně se mohlo povést to, že Moody se dokázal skrývat, nebo ne Moody, ale Barty Skrk, že se dokázal skrývat v podobě Moodyho tak dlouho, protože ve filmu to působí na konci dost absurdně, jakože takové z ničeho nic, aha, to je nějaký týpek, hej, čau. Tady prostě celou dobu má Harry s tím
smrti jeden vztah, jo. On se s ním baví, dokonce je to důvod, proč on přemýšlel o to, že se stane bystrozorem, protože mu to řekl smrti, je docela funny, ne? Máte tam návštěvu bradavické kuchyně, kterou si ve filmu neuvidíte, prostě strašně moc skvělých částí, které ve filmu nejsou, ale ve výsledku jsou dost nepodstatné pro celkový příběh. Ale to je jediná věc, kterou bych jakoby tomu vytknul. Je to dobrá kniha. Díl pátý. Co se týče knihy, tak si furt váhám, jestli ho posunou taktéž na S-ko, nebo mu dát stejné hodnocení jako Ohnivému poháru, a nakonec asi ho dám k němu. A to je délka té knihy. Neříkám tím, že je špatně, že je nejdelší. Na druhou stranu opět to, že je nejdelší, neznamená, že v ní je tolik informací. Jo? Harry Potter 5 je dost protahovaná v některých momentech. Jo? Jakože nemusí to být na škodu, ale ne každému to může vyhovovat. Mně třeba při prvním čtení to dost vadilo. Kolikrát mi to přišlo zdlouhavé, ale zpětně musím říct, že ten díl je fakt dobrý, ale myslím si, že proto mu dám tady tuto známku, pro ten prvotní dojem toho čtenáře, že ta knížka prostě tou délkou a tím obsahem mě prostě ze začátku zklamala, ale zpětně musím říct, že je dobrá, jo? Jako prostě já se to snažím hodnotit nějak podle sebe, jo? Je to strašně subjektivní, ale a ono se i těžko dost vysvětluje, proč to takhle známkujete, jo? To je prostě intuice, prostě nějaká, podle které to hodnotím. A teď tu máme knížku Harry Potter a Princ dvojí krve, která jde automaticky na místo 1, protože je to to, co já z celého Harry Pottera mám nejradši, a to ty informace o Lordu Voldemortovi, které se v tomto díle dozvíte. To, co Brumbál Harry mu tady prozrazuje, nic toho v podstatě neuvidíte ve filmu, ale strašně moc opravdu zajímavých, důležitých věcí, a já jsem prostě napjatě seděl u té knihy a četl to, ty vole, jak ten Riddle to udělal, co bylo. Prostě úplně jsem se těšil, jak jsem četl na to, kdy přijde další hodina s Brumbálem. Vyvrcholení měl tenhle díl fakt zajímavý, prostě. Za mě společně s Trojkou, to je moje nejoblíbenější kniha, jakože na to, abych si přečetl nebo poslechnul v audioknize znova. Tyto dva díly mám jako takhle nejradši. A k ním můžu bez problému připojit i Relikvie smrti. Myslím si, že to není tak dobré jak 6, nebo nebavila mě to až tak jak 6, nebo prostě, já prostě vždycky řeknu nebavilo, samozřejmě to bavilo, ale jako prostě trošku tu 6 mám výš než ten poslední díl. Ale i tak si myslím, že je to fakt skvělá knížka, užil jsem si ji velmi, když jsem to četl, strašně moc mě bavilo doufat a čekat, kdy konečně se podařím zničit ten Vitál. Úplně se mi líbilo, jak jsem si vytvářel vlastní teorie v té hlavě u toho čtení. Já si pamatuju, jak tam byla zmínka vlastně o tom, o nějaké čelence, kterou měli Weasleyovi, a já úplně měl ideu, že by ji mohli mít jako, že by to mohl být Vitál, ale nikdo o tom nevěděl, a tak prostě úplně strašně moc mě to jako pohltilo, ta knížka. Pořád říkám, 6 o stupínek je pro mě výš, ale je to skvělý díl. Tak tohle je moje základní rozlistování 7 původních Harry Potter knih. A teď ještě sem přidám jako virtuálně, protože tady tu možnost nemám, ty 3 knížky. Začal bych asi tím, že vám popíšu, o čem ty 3 knihy teda jsou nějak v rychlosti. Tak Bajky Barda Beedleyho, což byste měli znát z příběhu, je sbírka, myslím, že 5 bajek, a všechny jsou jakoby pohádky o kouzelnického světa. Jsou dost různorodé, každá je hodně jiná a některá z nich dost připomíná naše pohádky, některá je zase úplně jiná. A myslím si, že tato z nich pro mě by šla na místo tady na 1, protože byla doplněná tím, že k té knížce byl takzvaný Brumbálův komentář, ve kterém on popisoval to, proč si myslí, že Bart Beedley že to tak napsal, a navíc jsou tam v tom takové mezírky a drobnosti, ve kterých máte prostě další informace o světě. Třeba z toho pochází ta informace, kterou já jsem použil ve videu, jestli může čarovat mudla, tak myslím, že zrovna tam je to úplně přesně popsáno v této knížce nebo v té sbírce. Ty pohádky jsou pak hodně zajímavé, spíš z toho z hlediska, jak jsou jakoby jiné. Je tam dokonce jedna z nich, která končí jako hodně tragicky, ale nechci vám nic spoilerovat. Jestli to všechno zvládnu vyjmenovat schválně. Měla by tam být Čaroděj a skákající hrnec, Králice Alice a chechtavý pařez, Fontána příznivé sudby, Mágovo chlupaté srdce a samozřejmě Obligátní příběh 3 bratří. Doporučuji si přečíst. Co se týče Fanfarpaulu průběhu věku, opět bych ho dal na místo
pro jedničku, nebo prostě jako dal bych mu jedničku. Kdybych to měl srovnávat s těma hlavníma knihama, tak bych to tak nemohl hodnotit, ale beru to prostě jako jednotlivé jedno dílo, jestli bych mu dal 1 až 5, tak bych mu dal jedničku, protože Fanfrpál, i když spousta lidí říká, že je to nesmyslný sport, samozřejmě ano, není to možná úplně ideálně vymyšlené, ale i v příběhu jsme viděli, že to schycení zlatonky nemusí stačit k výhře, ale hlavně tahle kniha je plná historie. Prostě to, co nikde jinde nemáte. Skoro nikde v Harry Potterovi nemáte šanci se dozvědět něco moc o historii. Jako samozřejmě je tam něco málo z dějin čar a kouzel a tak, ale tohle je vlastně jediná kniha, která popisuje historii alespoň něčeho a popisuje nám Fanfrpál úplně od prvopočátku. A právě o tom je jedno z mých videí, myslím, že je to hned 4. díl Potterovy hodinky. Historie, pravidla a kouzlo Fanfrpálu se podle mě jmenuje to video. Fantastická zvířata bych odsunul až na místo, kde bych je ohodnotil tady 2. Je to, fakt neplekte si to, strašně moc lidí argumentuje tím, že je to kniha Fantastická zvířata, prosím pěkně dámy a pánové, není kniha, je to pouze a jedině film, existuje jeho varianta přepsaná do knihy, jo, ale je to přepsaný scénář filmu do knihy stejně jako Prokleté dítě, které tady ani hodnotit nebudu, to ani neuvažujte. Pokud bych měl hodnotit Prokleté dítě, tak bude někde tady, ty vole, tady někde, tady. Tady musím říct, že v těch Fantastických zvířatech mně chybělo právě to, ta omáčka okolo, jo? Není tam ani ta historie a není tam ani to navíc ten komentář od Brumbála, máte tam prostě jenom víceméně ten strohý popis těch jednotlivých tvorů, což sice zajímavé do jisté míry je, ale musím říct, že mě to jako takhle. Bajky Barda Beedleyho i Fanfrpál v průběhu věku jsem přečetl naraz a tuhle třetí knížku ne. U ní jsem si musel sednout a číst asi na 2x nebo na 3x, protože prostě mě ten výčet těch tvorů přestal bavit. I tak ale si myslím, že 2 tady z toho si zaslouží. A to je vlastně všechno pro tento tier list. Já budu velmi rád, pokud byste mi napsali váš tier list dolů do komentáře. Budu dost zvědavý na vaše názory a váš pohled na sérii Harryho Pottera i v té knižní podobě. A pokud byste chtěli, tak bychom mohli udělat tady toto video již ve třetí variantě, a to ve variantě s Harry Potter hrami. Tam to bude složitější, protože těch her je opravdu hodně a chystám i video 7 nejlepších Harry Potter her podle mě, ale přece jenom těch her je víc než 7, já jsem jich sám hrál víc než 7, takže mám co hodnotit. Pokud byste chtěli, jak by mě potěšilo 2000 lajků, jinak na závěr, nechtěl jsem to dávat dopředu, ale dám to sem. Určitě jste si všimli, žluté čárky jsou tady. Zpeněžení kanálu je zpět, musím tím poděkovat společnosti Videdu, která mě zabezpečuje tyto věci, nebo prostě je to partner mého kanálu a moc jim tímto děkuji, že byli tak schopní a ochotní vyřešit tento problém, protože vemte si, dneska, když tohle video natáčím, je 29. února, ještě 12 dní bych musel čekat vůbec na to, abych si mohl požádat o nové zpeněžení, kdybych zase čekal a oni to vyřešili. Ukázalo se, že jsem měl pravdu, že prostě tyhle videa nemají žádný zavádějící obsah, zavádějící názvy, neklikbejtíme tady, jakože ano, samozřejmě do jisté míry se klikbejtí všude a já, ale rozhodně to není tak, že bych to, čím nazvu video, o tom nemluvil. Chápu některé vaše výtky, třeba to, jak se stát duchem, že tam prostě není jednoznačná odpověď, ano, ale já jsem to už několikrát říkal, hodně videí na tomhle kanále je nazváno podle otázky, kterou ti lidi pokládají. To jste si mohli všimnout. Strašně moc lidí se ptá a já potom tu otázku, protože ona působí dobře jako název, tak ji tak použiju. A hlavně to dělám u těch případů, kdy se to fakt často opakuje, jako to třeba bylo, jak Sirius Black utekl z Azkabanu, jak se stát duchem a jak fungují obrazy. To je ode mě dneska všechno pro tohle video. Já doufám, že jste si ho užili. Pokud ano, tak budu velmi rád, když tady dáte like, nezapomeňte na odběr, případně můžete mrknout i na můj hlavní kanál The Top, kde se snažím dokopat ke 100 000 odběratelům ten kanál, takže pokud máte rádi fotbal, nebo jestli mě chcete podpořit, můžete dát odběry tam. Já už se teď s vámi můžu jenom rozloučit a doufám, že se uvidíme u Potterovy hodinky, Magické sedmičky, tier listu, nebo prostě jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.